Ano, dáš mu ho? Dáš mu dortík? Vem ten talířek a dej mu to na zem, jo? No, aby si ho mohl zbaštit. Vylez, nezalejzej tam, vylez sem. Tak, vem ho a hlavně ho neto. Rufusi, čekej, zůstaň, držíš to. Ať ti to nespadne, ať ti to nespadne. Matyášku, držíš to málo. Nikam to postav na zem. Takhle. Všeckoho nejlepší, hodně zdraví. Bere to i s talířem, polož mu ho na zem. Všecko nejlepší, hodně zdraví. Koukni, jak si baští. Rufusek má první narození. Už je to velký pes, viď? Ještě to je ale nevím. Rufusku, to je pes a dostane do vrta. Oni staví jako opice. Tak co, Rufusku, utná? Anu. No, uteď s tím někam, ty troubo. Ale co to dělá ten pes? Nech ho, když papá, jo? Nech ho bej. Je to dobrý, Rufusku. Ale to si štrejchneš dneska, víš? To jo. On je štěstí tady, jako opice. Pojď si ke mně takhle sednout. Ale. Dobrý. Počkej, nech ho to dopapat.